Jsi na tahu. Přemýšlím. Mitchi, podrž mi to. Nemůžeš přemýšlet věčně. Dřív nebo později musíš táhnout. Stejně mě nikdy nenecháš vyhrát. To by nebyla výhra. Jak říkal můj táta. A vždycky mě porazil. Vždycky mě porazil ve všem. Znáš? Byl tvůj táta zlej? Občas. Jsi zlobivej? Občas. Celou tu dobu ses jen toulal. Jo. Dobrý, Brianne. Co pak ti je? Jsem zlobivá. Cože? Co tě to napadlo? Můj táta na mě byl zlej pořád. Hele, jsi hodná. Hodná. Tak, Kilak. Sud máme tábor. Ani náhodou, Martinézi. Už tak živíme dost krku. Mají přece to, děcko. Hele, jestli jdete s náma, dodržíš dvě podmínky. Za prvý velím já. A za druhý žádná přítěž. Bez výjimky. Přispívej, nebo půjdeš. Bereš to? Brianne? To by je mně, mamce i teťataře, už bude dobře. Protože jsme hodní. Všichni. Teď ty. Brianne. Jsi na tahu. Přemýšlím. HBO uvádí v hlavních rolích v českém znění Filip Blažek, Martin Stránský, Michal Holán, Kateřina Lojdová,
Jakub Nemčok, Zuzana Hikišová, Radka Stupková, Jan Vlasák a Libor Hruška. Živý mrtvý. Přítěž. Půjdeš dneska ven? Pro zásoby. S Martinezem a Dolgenovýma. Já tu pro lidi zřídím ošetřovnu. Potřebujou ji. Promiň, Lily, je to tady tak... Přestaň. Chtěl jsem pro nás něco lepšího. Tábor je v pohodě. A vylepšíme ho. Berou tu? Nic tam není. Je prázdný. Jak vymetený. Ale narazíš na králíka, skunka, občas i na vačici. Radši si dávej majzla jednovokej. Jdeme správným směrem? Podle Howardovy mapy jo. Měli jsme ho pro jistotu táhnout sebou. Je starý, jen se vleče. Proto říkám táhnout. Snad se to vyplatí. Chlap se prej chystal na konec světa. Mohl by mít něco, co se šikne. Ty vole, možná je naživu. V to bych teda moc nedoufal. Hej! Jednovokej, co je? Co to je? Někdo někoho nasral. Koho to zajímá? Tohle už se bát nemusíme. Jdeme. Je to hluboký. Ne, to nic není. Jen jsem se řízla nožem, to zase bude dobrý. A vy... Eliša. Eliša, jasně. Vy jste u Mariňáku? V armádě. V zálohách. M4, že jo? No a co? Víte, nic ve zlým. M4 je skvělá pro boj zblízka, ale... Brát je do pole? Se vším tím blátem a prachem? Mě velký zbraně moc neberou. To spíš Smith & Wesson. Menší Breigl. Víte? Vždycky tak žvaníte? Vždycky. Oddělal se. Je to ten, co si multivojáky?
Má hlavu. Spíš zbytek. Mrknem se dovnitř. Slyšíte? Jeden tu je. A je možná někde uvízlej. Jdeme? Máme počkat, než si nachčiješ do kalhot? Já jenže... Ticho! Hej! Jdeme. Je to blízko. Tiše. Je venku. Tržubu. Dej to pryč! Sundejte to ze mě! Sundejte to! Sundejte to! Peter! Peter! Kdybys v té jámě byl jen ty, nevzal bych tě k nám. Nebejt těch, co s tebou byli. Ty holky. Jsi teď jiný. Změnil ses. Že jo? Dobře. Měl tu dobrý věci. Konzervy. Máme pivo. Pozor. Chlapi, co se tu stalo? Co se v téhle chajdě dělo? Měl to kousáky. Byla to žena a dítě, vole. Ne, byli to kousáci. A co ty hlavy? Patřili těm, co naštvali špatného chlapa. Nejlepší bude moc na to nemyslet. Jak řekl jednovoký Brian. Nikdy nevím, jestli mrká nebo pomrkává. Umíš to ale ovládat. Víď, Brian.
Byl vždycky takovej, Martinézi. No jo. V žilách let. Jen kdybyste ho viděli. Co vy? Co jste dělali, než se to všechno změnilo? Já jezdil s dodávkou se zmrzlinou. Pak jsem povýšil. A byl ze mě řidič tanku. V americké armádě. Hurá! Hurá! Když se to všechno posralo, vzal jsem kramle a ujel jsem mi s fárem. S tankem máš všechno u prdele. I konec světa. I já sloužil. Ve Fort Benning. I když to potom začalo. To je pít. Je věrnej, nezdrne. Co ty, Briane? Co jsi dělal ty? Přežil jsem. Cože, tvůj táta byl katolický kněz? No jasně. Takže ses otce stal taťka? V církvi mu to nadělalo problémy. Ryan už tohle všechno slyšel. Bejvali jsme spolu. Zařídili jste to dobře. Tenhle tábor. Poprvé se cítím opravdu v bezpečí. I tam, kde jsme byli s Brianem, to fungovalo. Zopáknul jsem to. Starý tábor byl asi prima. Byly tam hradby, že jo? Jo, jo, bylo to bezva místo. Tady je to taky bezva, ne? Jasně. Chci si to někdy poslechnout. Brian o tom nechce mluvit. Nechme už minulost minulosti. Teda, poprvé za dlouhou dobu jsem ožrala. Taro. Pardon, Megan, neber si ze mě příklad. Chceš už jít? Jo. Díky za večeři. A dík za to pivčo. Jo, bum. Za málo. Opatruj se. Jo. No jo, taky půjdu. Vážně? Ještě je tady co dopíjet. Páni. Už mám dost. Díky. Briane, střecha zase protýká. Měl bys to opravit. Opravím to. Zatím, princezno. Zapomněl jsem. Mám pro tebe překvapení. Páni! A sakra! Podej mi ještě jeden. Víš, že je mrtvej? Šumprt? Po Woodbury už byl jiný. Já. Dobrý. Byl dost ledabilej. Kousák ho dostal přímo tamhle. Pěkně si ho tam vychutnal. Ani se nebránil. Přímo tamhle. To mě mrzí. Z něčeho se už člověk nevyhrabe. Začne to k němu patřit. Buď s tím žiješ, nebo ne. Zdá se, že ty s tím žiješ celkem dobře. A ty taky. Ta rodina tě z toho dostala. Máš kliku, já bych to podruhý nezvládl. Ten risk. Neusnul bych, když vím, že o ně přijdu. Nepřijdu o ně. Jasně. Ty si nemyslíš, že to tady udržíš v bezpečí? Zkusím to. Snad na to, co přijde, budem připravený. Když jsi tady, můžem se podělit o žezlo. Ach, Ježiši, měl jsem chodit na tréninky golfu, než se to... A
dopademe. No tak. Tohle nechci dělat. Nechci to. Já to nechci. Slyšíš mě? Nechci to dělat. Brájene, už jsme doma! Počkej, Megan, on spí. Brájene? Ty se třeseš. Co se stalo? Měl jsem jenom ošklivý sen. O čem byl? Nevzpomínám si. Poslouchejte! Dneska ráno jsme v jámě našli to, co zbylo z Martineze. Idiot. Odpaloval golfový míčky, opil se a spadl tam. No to je hrozný. A co dál? Velení přebírám já. No to je počkejte, počkejte! Podle mě by se velitel měl volit, že jo? Jasně. Nemůžeš to jen tak převzít. Jdu žhubu, děvko. Cože? Klid, sklidněte se. Sklidněte se všichni. Teď se potřebujeme. Víc než kdy jindy. Tohle se dá překonat jedině tak, že budeme držet pohromadě. Bude to dočasně. Vymyslíme, jak za pár dní uspořádáme volby a zatím bude všechno při starým. Dobrý? No, jasně. Dobře, tak jo. Slyšeli jste ho? Odchod! Prosím tě. Jdeme dovnitř. Pojď. Vem si věci, jdeme na lov. Potraviny, ploty, zdravotnický materiál. Je tu stovka otazníků a lidi chtějí odpovědi. Jo, velice těžký. Je, potřebuji pomoct. Sem. Kolik? 10. Možná míň. Ale zásob mají hodně. Přibereme je? Spláznil ses. Máme toho sotva, tak pro nás. Hele, Pite, vím, že nechceš nikomu ublížit. Já taky ne, ale ty zásoby potřebujem. Vlítnem tam. Vezmem svý a půjdem. Žádný kruťárny. Chceš jim to vzít? Proč ne? Potřebujem ty věci. Mají sice zbraně, ale když na ně vlítnem rychle... Ne. Ne. Někde něco najdeme. Pojďte. K smíchu. Je to dobrý. Jo, pár blbých veverek a kondenzovaný mlíko. Co po mně chceš? Snažím se. Co je? Kam jdeš?
do hajzlu. To není pravda. To nebyli kousáci. Provedli to lidi. A před chvílí. Mohli jsme to mít my. Myslíš na zásoby? Těhle lidi jsou mrtví. To si píš, že jsou. Ale to by byli stejně. A tamti teď mají naše věci. Niči. Niči, ne! Mohl žít. Možná jo. Tomáš, chceš to? Ryané, co se děje? Hned se zbalte. Co se stalo? Počkej, Bručku. Vem si oblečení a zbal jídla, šup. Mami. Přestaň s tím. Dojdi pro Taru. Musíme odejít. Už tu není bezpečno. Co to povídáš? Teď nemůžeme utéct. Jsem jediná ošetřovatelka a Tara má Elišu. A co Megan? Tady. To bude brzy hodně špatný. Už jsem to zažil. Tomu tě s Megan nevystavím. Nemůžu o vás přijít. A co Pete? Říkal jsi, že je slušnej. Spletl jsem se. Ale... Věříš mi? Věříš mi, Lily? Tak si zbal. Ještě v noci odjedeme. Honem. Mami. Mami. Kam jedeme, Elišo? Měl bys zpomalit. Já tomu nerozumím, vůbec to nechápu. Hlavně, že jsme spolu, ne? Vždyť jsme tam měli všechno. Jídlo, střechu nad hlavou. Ryané, pane Bože. Zůstaňte v autě. Co děláš? Chci přežít. Promluvme si. O Mitchovi. Pojď dál. Tušil jsem to. Celou dobu jsem ho dal. Mm.
Je mrtvý. Mě zabiješ taky? Co? Za toho dětka v táboře? Cigaretu? Proč jsi mi zabil bráchu? S tím táborem si měl pravdu. Měli jsme jim vzít zásoby. Že se zabil toho dětka, je mi jedno. Lidi jako tvůj bratr se vždycky chovají správně. I na úkor vlastních lidí. No tak, dám si cigáro. Přestal jsem. To já taky. Vzpomínám si na svou první cigaretu. Schovali jsme se tenkrát s bráchou v garáži a vykouřili jednu tátovu Lucky Strike. Asi musel ten kouř ucítit, protože tam vtrhnul, aby nám nařezal. Brácha to vzal na sebe. Řekl, že je sebral. Lhal, vzal jsem je já. Ale on byl takovej. Hrdina. Stálo ho to dva monokly a zlomený žebr. A já jsem dostal taky. Tak si vem. Teď tady velím já a udělám to, co je třeba, abych celý tenhle tábor ochránil. Když se ke mně přidáš, slibuju, že už nebudeš muset přemýšlet, co děláš správně a co děláš špatně. Protože všichni budeme dělat to jediný možný. Co teď řekneme ostatním? O Pítovi. Řekneme, že umřel při hledání zásob. A že nás zachránil. Myslíš, že tomuhle budou věřit? Lidi věří tomu, čemu chtějí věřit. Všichni milujou hrdiny. Tak jak to vypadá? Dobře, auta obklopujou skoro celý tábor. Myslím, že ještě pár pojížděk a máme hradbu. A jámy? Přicházejí a my je pálíme. Nevím, jestli je to tím horkem, ale je jich o hodně víc. Vyzbrojení? Slušný. Pozbírala jsem munici. Nábojema jsme zásobený dobře. Tak jo, ale i přesto. Zásobovací skupiny budou používat jenom šípy. Střílení je přepych. Stejně to bude nutný. To je pravda. A nejenom na kousáky. Mitch, já a Pete, už víme, čeho jsou schopní lidi. Když na ně narazíte, vyhněte se jim. Pak se vraťte a povězte, kde to bylo. To je všechno. Víš, co máš dělat. Pff.
Možná bych věděl o lepším místě. Ale nepůjde to bez boje. Nemusíme si hledat lepší místo. Tady jsme doma. Máš babu, ty Totaro? Nemůžu mít babu, mám teď službu. Musím mít zodpovědnost. Máš jí. Vrátím to. Utíkej. To není fér. Už nemusíš být na všechno sám. Mám tě! Jsem dostal. Tak tohle bylo teda vážně jen bufus, fakt. Thank you.
České znění připravili: překlad Petr Zenkl, dialogy Luděk Koutný, dramaturgie Martin D. Antonín, zvuk Tomáš Říha, produkce Libuše Vicová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Filip Jančík. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2014.